Drazí přátelé, včera jsem to dělal v angličtině, dnes to udělám v češtině, abyste z toho něco měli. Včera jsme sem přišli večer za Chucky sem, ne? A navazovali jsme přátelství, jak se říká, mezi lidmi pejsky, sej. Pejsky a lidmi, a pejskové jako jdou vždycky první. A pak jsme se na procházku, která byla dost divoká, protože hej, ty se věnuj psům. Teďkon. Ten malý, jak jsem vám říkal, je závislý totálně. Ale já doufám, že jak mu zemřel, nebo někdy se ztratil, nebo někdy byl otráven ten jeho bílý přítel, takže by mohl najít novýho přítele, i když tenhle ten je takový dost divoký a dost větší. Ale musíme ho vytrénovat. Je to tedy ovčácký pes, krécký, domácí rasa, protože tady těch ovčáků vždycky tisíce let bylo hodně, tak se vytrénovali taky psa. Hej, co ty tady blázníš? Musím opravdu toho psa vyhazovat, aby si hrál se psy a ne aby se fixoval na lidi. Já si myslím, že to je důležitý pedagogický prvek, protože já stejně odletím třetího. A on si v té mezidobí, kdy teda ztratil toho svého přítele, a oba dva chodili se mnou na tu pláž, to jste viděli, jo. Tak samozřejmě, že se ulpnul teď ke mně a je až nezdravě teda upnutý, protože spí před mýma dveřma a tak dále. Takže aby jsme zabránili nějakému šoku dalšímu, tak musí najít nový psí přátelé, že jo. Kučakis je problém, to je ten velký ponožka, že jo. Ten je zlasitý, jeho problém je, že neběhá volně. Oba dva jsou teda pánové psí, že jo, takže tam nejsou problémy. Že... Malý jako žárlivec přestírá, že to nevidí, že si hraju s jiným psem taky, jo. Ale je třeba opravdu ty psy držet v tom jejich světě, aby si nenavykli tolik být závislí na lidech, jo. Víč, ty nejsi vůbec závislý, ty bys si prostě utek hned. Takže chceme jít tamhle tou cestou dolů. Co, kucí? Chceme jít touhletou cestou dolů. Ale jak to budeme dělat, když budete bláznit zase? Tak já samozřejmě nemůžu to natáčet a ještě vás prostě kontrolovat, jo? Tak teď se koukněte na tu cestu. Teď půjdeme dolů k moři a potom budeme pokračovat s videem až dole u moře, jo? Zatím. Krásná pláž nás čeká na řádění. Větírek. To je co? To doma nemáte. Měla si ty. Koukáš. No.
Tak běžíme, kluci. Hop. Trénink. Chcete běhat maraton? A nebo za ovcema, no tak trénink. Normálně na přestávku, jako, že by jako ve stínu, jo, ale hnout a nic, ty. To ne, ale běží mi běžet dál, ten maraton. Co tam je? A jedeme dál, počkej, si dělá dojem normálně utečence z vězení, ty. To je na pokraji sil, protože nechápe situaci, je hodně nej, nebo někam prostě musí jít a neví proč, a kam. A je z toho vysílený. Nezná to, tak prostě jako je nepříčetnej, takzvaně jako už mu to vypnulo v kebuli. A i když ten malý pejsek si s ním chce hrát, jo, vidíte to, ten má sil dost, tak Kočak již prostě na to nereaguje, protože normálně nepříčetnej. Takzvaný okamžitý reakce na okamžitý popudy v něm převládly. Tam není už naprosto žádná psí identita, jenom ty závany větru a změny tahu toho lana, že jo. Kočakis, máš ještě nějakou identitu psí? Pojď sem! Pojď sem! Pojď sem! No pojď se pohladit. Taky už to nestačí, tak se chápe, ty vaši. Pojď sem! Kočakis! Vemu tě nakrátko. Pojď sem, pojď sem. No, vidíš to. No to malej okamžitě přijde jako žárlivec, tyhle. Začne šílet. Tak jo, tak snad ještě to doběhne. Vytáhne dobře. Takhle to by bylo v tom městě Eskimáči, no. Ty psy na takových těch celý saně táhne. Vím, že mě táhne dost. Že to je normálně povolání, tyhle, takový, jak to zvaní, takový naslouchač koním, že jo, naslouchač psům, že by to prostě, to potřebuje celý den, jako. Tak už kamarádi si hrajou, že by se to naučili. Ten můj pejsek, ten byl... Okay. Have a nice day. He swings his instruments, okay. And this one is too heavy. But it's with the battle axe. He can fight like Heracles, okay. This, and with the left hand, this, and then this, and this, and this, and this, okay. Thank you very much, okay. Okay. Yeah.